Já jsem právě tenkrát šel, já jsem dělal pro družstvo krejčevnu domáckou, jo. Šel jsem, to, a oni sem přišli asi minimálně 4, jo. A chtěli, no, vrazili do těch dveří a no, aby se představil tak on jako, že je dokulil, jo. A proč to nám utek? No, protože mě Užinovští komunisté usilovali o život, což byla určitě pravda, protože měl i svoje nepřátele. Oni mu vytýkali taky, že, jo, že si postavil prostě za době Hitlera, za války, že si postavil novou faru. Jo. Přitom tím právě zachránil spoustu lidí, kteří prostě mohli být zaměstnaní v tom pracovním poměru, nemysleli do Reichu. Jo. To mě tam vyprávěl. No. Takové věci. No. No začení, no tak já jsem měl veliký obavy, tak jsem trnul strachem, že nám sem nacpou zbraně, vysílačky. Příslušníci tajné policie si chodili pro své oběti často brzy ráno. Některé však zatýkali už v noci, přímo ve spánku poté, co vnikli do jejich domovů. V některých případech se zatýkání účastnila celá ozbrojená komanda. To bylo tehdy, když se obávali, že se zadržený nešťastník pokusí o útěk nebo o obranu. Štěstí měli ti, kteří byli před zatčením varováni. Pokud se jim však nepodařilo utéct za hranice, neměla zpravidla jejich svoboda dlouhého trvání. Zcela výjimečný je proto příběh kněze Jana Dokulila, který se před tajnou policií ukrýval celých 7 let. K nám ho přivedl před Kameneckou poutí v roce 50 od sestřenice manžel. Doporučil tátovi, no, vysvětlil mu, jaká je situace, že se jedná o kněze, který má být prostě, že to má být kněz, po kterým jdou, který ho chcou zatknout. Přijali jsme ho teda před tou poutí, k nám ho dovedl a tady jsme ho schovávali, no. Měl za to, že prostě to nějak nebude na dlouhý trvání, ale hrozný obavy měl, že musel měnit potom postupem času různý místa, jo. Protože to, on když, jak nám popisoval, utekl, udělal si 3 tyčky v plotě předtím, protože byl varovaný nějakým už na krajském sekretáři, na tom výboru strany už tenkrát. Tady strana komunistická asi byla vědoma, že církev je jedinou takovou opoziční silou, která může vzdorovat nastupujícímu totalitnímu režimu. Tak se snažili soustředit právě na církev. Nedařilo se jim, tam byly snahy o všelijaká vyjednávání, z kterého vždycky někam utekli, ale také zase církev, když viděla, že to k ničemu nevede. A naopak, tady byla zatýkání, to byly doby leta vězení, zejména kněží v pohraničí, kteří dostávali tresty i třeba přes 10 let, 15 let, za to, že 6 lidem poradil, kde je směr hranice. Tak tady církev se bránila tím, že byly vydány takzvané exkomunikační dekrety, které vylučovaly z církve ty lidi, kteří byli členy a podporovateli komunistické ideologie. Tak na to samozřejmě zase stát reagoval na druhou stranu zesíleným tlakem, provokací, zejména kněží, a snažil se ukázat, že prostě neustoupí. Vrcholem toho nakonec bylo v Babicích poprava 3 kněží. Tady naproti nám bydlí nějaký komunisti, tyhle, a ty mají syna Estebáka, který sloužil na pasovým oddělení v Sedlčanech, jo. A ten tady před tím začením ho pozoroval nějak, z okna se díval a na ty zahradě ho potom sledovali, jo. A takže na to potom přišli a stále vyčkávali asi, aby měli nějaké kompromitující prostě
materiál, kterýho se ovšem nedočkali, protože tady se jednalo čistě o záchranu lidského života. To by stálo minimálně jenom takovou 50 korun za nepřihlášení policejní osoby. Jinak z toho udělali hrozný humbuk, že chtěl založit křesťanský vysílání, chtěl řídit křesťanské vysílání rozhlasový, jo, takový prostě, takový měl, no to vůbec nepřicházelo v úvahu, že by to se s tím jako zabýval, no. Jednou jsme obědvali a přišli dva, no ten to byl Stébák a ten druhý, já říkám, já nevím, já jsem říkal, to byl asi nějaký hypnotizér, protože ten nás bral jednoho podře druhého, jo, a dlouho se díval, my jsme to nevěděli, takže my jsme o něm ty 3 roky nevěděli. No a potom, až jsme se to dozvěděli, no tak jsme třeba tam ty zabíjačky vozili na motorce, nebo to auto nebylo, ne, tak s tatínkem jsme jeli a tak potom už nějaká ta komunikace byla, ale on už byl po tý, jak měl tu nemoc, ne, to už byl dost taky unavený tím a potom nakonec už mu to bylo jedno, už asi už chodil pravděpodobně i po Kamenici a už byl u konce s tím, aby psychicky, aby to vydržel všechno ty leta pořád se skrývat. Nejvíc mu bylo líto teda těch lidí, co mu pomohli a kteří, jo, ono se z toho bylo o 90 lidí, se to ale stýkalo. No a za všichni teda většinou dostali amnestii od Novotnýho, jenom ne kněží. Páter Dokulil spadl do oblasti, na kterou byla zaměřena zvláštní pozornost. Protože ten Jihomoravský kraj byla enkláva v Československé republice, která byla výrazně katolická, výrazně náboženská, tak to potřebovali rozdrtit, tady ten odpor, tak se to soustředilo jednak na zemědělce a jednak na církev, protože to byly dvě takové složky, které tak nějak držely pohromadě. No, dostal 12 roků. No, ale já nevím, jestli tam tatínek vůbec byl při rehabilitaci. Až nemůžu říct, jestli byl taky při soudu, jo, ale až při té rehabilitaci tam byl. A pak bydlel u nás. To víte, jak když přišel v Trestaneckým pomalu, jo. Jsme ho viděli, jak jde don, tak bydlel u nás nějaký čas a pak si zehnal místo v Jaroměřicích a do Budějovic dojezdil do jednoty, dělá nějakého archiváře. No. Postupně nás brali k výslechům, no, tak násilí na mě neužíval, jenže prohlásil, se nebudu vypovídat, že mají na to ty technické věci, že nás prostě donutí k přiznání. No, a přímo mě nadiktoval, co je, že chtěl založit stranu, to řízení, to rozhlasu, takový ty jejich takový neuváženosti, s kterými operovali. No. Jinak jsem byl zavřený třeba toho 4. září do amnestie, pustili nás, na toho 2. prosince jsme už byli doma. Jenže co potom nechtěli, komunisti kamenický měli zájem dostat tátu zase znova tam, jo. Dostal ho tam a tak za 14 dní ho otáhli s výrokem, že když to nepodepíše, že stáhnou i Standu, jako ta syna, jo. Tak on při protokolech měl snad podepsat jenom četl, ale souhlasím nepodepsal, no. Ale potom se táta vrátil někdy v březnu domů, protože na něj spadala amnestie. Tadle poslední z toho prvního, když umřel Tom Zápotecký. A měli jsme štěstí, že jsme měli také obhájce, nějakého doktora Nováčka, který prostě vyščáral, že na něj spadala ještě nějaká ta druhá amnestie, takže táta by tě doslavně přišel březnu dom. A ten celý martyrium se skončilo, no. Bylo to
nebylo to proti těm, co prožili ty babičky, to utrpení a nad tím se musí člověk pozastavit. A naše děti by to měly opravdu vědět všechny, co ten režim připravil pro kněze a pro vůbec inteligenci. Dnes se s tím ohrazujou a myslí si, že mají navrch pořád. No.